Takže ahoj, já vás vítám tady u tohohle videa a tohle je taková názorná ukázka, jak se provádí taková, já tomu říkám, chodící meditace, i když je to vlastně meditace v chůzi a je to podle buddhistického učení. Takže když budete potom chtít vědět i třeba více informací, tak tohle video je spojené i vlastně s příslušným článkem, kde o tom píšu více informací, jak je prospěšná a proč třeba tuhle meditaci praktikovat. Tady tohle video bude teda jenom ukázka té meditace, abyste si to mohli i sami vyzkoušet, abyste si to mohli procvičit a abyste věděli, jak se to dělá. Takže začátek pozice je v podstatě ve stoje. Můžete si dát ruce takhle před sebe, vlastně do takové jakoby mističky, anebo si je můžete dát vlastně takhle jakoby za sebe. Jo, takže zvolte si potom, jak chcete jít, jestli s rukama dopředu nebo s rukama dozadu. Začíná to tak, že vlastně vykročíme pravou nohou a jdeme vlastně na, jakoby na délku svého chodidla. Neděláme příliš dlouhé kroky a střídáme vlastně nohy, klasicky, jak když chodíme. Chodíme samozřejmě pomalu, můžete chodit trošku i třeba rychleji v rámci svého tempa, záleží, kdy tu meditaci děláte a kde ji děláte. Samozřejmě, pokud děláte pro uvolnění, uklidnění tady v parku, tak samozřejmě můžete chodit pomaleji. Pokud uděláte třeba při chůzi, při normální chůzi, tak samozřejmě můžete chodit i rychleji. Takže já vám to teďka názorně předvedu, jak to vypadá. Takže dám si takhle ruce před sebe. A začíná to teda takhle, že takhle chodíte. Pravá noha, levá noha, pravá noha, levá noha, pravá noha, levá noha, pravá noha, levá noha. Samozřejmě, když našlapujeme, tak se snažte vnímat vlastně, jak našlapuje patanárt, špička, že vlastně vnímáme to, co děláme. A u toho samozřejmě si říkáme pravý krok nebo pravá noha, levý krok, levá noha, pravý krok, levý krok, pravý krok, levý krok a tak dále, až dokud vám je to příjemné. Samozřejmě potom se teda potom zastavíte a když se zastavíte, tak vlastně zase říkáte stojím, stojím a pořád to takhle opakujete. Prostě tu činnost, kterou děláte, tak i si říkáte. Abyste vlastně vnímali ten přítomný pocit a to, co vlastně vykonáváte. Takže teď si říkáte stojím, stojím, stojím. Tak a když se rozhodnete jakoby třeba změnit směr, tak se vlastně otočíte a otočíte se vlastně na 90 stupňů, to znamená moja noha se otáčí a u toho zase mluvíte, že se otáčíte, takže otáčím se, a můžete třeba pokračovat v tomhle směru, ale já se chci vrátit zpátky, takže se ještě otáčím, otáčím se a zase si řeknete stojím, stojím, stojím a zase až se rozhodnete vykročit, tak opět pravá noha, levá noha, pravá noha, levá noha, pravá noha, levá noha, pravá noha, levá noha. Stojím, stojím, stojím,
otáčím se, stojím, pravá noha, levá noha, pravý krok, levý krok, pravý krok, levý krok, pravý krok, levý krok, stojím, otáčím se. Takže takhle v názorné ukázce jste viděli, jak se to provádí, takhle můžete pokračovat vlastně, jak dlouho chcete. A souvisí s tím samozřejmě to, že pokud budete tuto meditaci provádět třeba 5 minut, nebo 10 minut, nebo 15 minut, záleží na vás, můžete vyzkoušet napřed 10 minut, to je takový optimální čas. Takže když vyzkoušíte meditaci 10 minut takhle, jak chodíte, takhle pořád jakoby v těch směrech, tak potom samozřejmě s tím souvisí i meditace v sedě. Jo, takže pokud si vyberete, že třeba budete 10 minut takhle chodit, tak následně budete 10 minut sedět v tom lotosovém květu. Já vám to za chviličku ukážu. Takže po 10 minutách té chodící meditace si potom takhle sedněte, můžete si sednout prostě různě, takhle do kříže nebo takhle, prostě záleží, jak je vám to pohodlný. Nejlépe je si sednout takhle, že ty nohy máte vlastně takhle, a nebo prostě takhle pod sebou, jo? Takže takhle si sednete a jenom zavřete oči a v prvé řadě se trošičku prodýcháte, takže začnete vnímat svůj dech, začnete si uvědomovat svůj dech, jak se děje napřed hluboká nádech, výdech a potom, aby se uklidnil, aby byl přirozený, tak je vám to přirozený, takže vlastně napřed jako můžete si udělat 3 hluboký nádechy, 3 hluboký výdechy a potom se vrátíte do svého přirozeného tempu. Takže takhle se prodýcháte. Potom si začnete všímat okolních zvuků. To znamená, že budete vnímat zvuky, které jsou okolo vás. A budete jenom pozorovat ty zvuky, co dělají. Jo? A takhle si chviličku prostě pozorujete zvuky, potom se vrátíte zpátky zase k dechu, budete zase nádech, výdech, zase se prodýcháte. A potom budete pozorovat svoje myšlenky, to znamená, že to, co si myslíte, to, co chodí vám hlavou, a jenom je necháte je plynout a pořád je budete pozorovat. Takže takhle budete pozorovat své myšlenky. Zase se potom po chvilce prodýcháte, nádech a výdech, a potom budete vnímat jenom ten svůj dech. A pokud by přišla nějaká myšlenka nebo nějaké rozptýlení, nějaký zvuk, tak si představte, že máte takovou, jak kdyby, že to je taková jakoby bublina, že třeba ten zvuk je tady takhle jako bublina okolo vás, nebo tady je takhle okolo vás ta myšlenka. A vy jenom lehce do té bubliny jakoby pinkne, to samozřejmě to fyzicky neděláte, jenom si to představujete v té mysli, takže se vnímáte jenom to ticho, ten klid, a kdykoliv nějaký rozptýlení přijde, tak vy do toho jakoby pinknete, ono to praskne, tak jako ty si představte, že to jsou bubliny a oni praskají. Takže vlastně vnímáte jenom ten svůj klid, ten vnitřní klid, a nevnímáte myšlenky ani okolní zvuk. A to je takové cvičení, taková meditace v sedě, a je dobré ji praktikovat teda, jak jsem říkala, 10 minut, pokud jste 10 minut dělají tu meditaci v chůzi. Tak a to je všechno, to je kompletní takový jakoby meditační balíček buddhisticky, a samozřejmě více informací, jak je to prospěšné, proč to máte dělat, proč je to pro člověka přínosné a jaký to má třeba smysl, samozřejmě můžete přečíst v mém článku na webu ružananekudová.cz. A já se s vámi loučím a těším se někdy u dalšího videa. Pa, pa.